Děkuju. Dobrý den, dobré odpoledne, vážení hosté, dobrý den, vážení rodiče a přátelé naší školy. Viděl jsem tady spoustu našich bývalých žáků, ale už jejich dětí, a jsme nesmírně rádi se svými kolegyněmi, že jste si dneska udělali čas a přišli jste tímto krásným způsobem oslavit 80. výročí založení naší základní školy. Pro ty z vás, kdyby náhodou někdo nevěděl, tak po mojí pravici se usmívá paní Jitka Šenkeříková. A po mojí levici už se usmívá paní učitelka, pane Ježišmarja, co to říkám, zástupně ředitele Staňka Hulčíková, ale i učitelka. Hlavně vás potěším chemiky, hlavně chemie. Takže my vás všechny vítáme tady za celý náš ansábl učitelský a jsme rádi, že jste si opravdu udělali čas. Když jsme v tom vítání, chtěl bych říct, že vidím a vítám tady hosty, ale moc nevidím, ale vím, že tady přišel pan Milan Smola, vedoucí odboru školství. Dobrý den. Vím, že na cestě a každou chvilku dorazí paní náměstkyně primátora, která má na starosti školství, paní Kateřina Francová. No a jak jsem byl potěšen informován, udělala si čas i naše bývalá paní učitelka, která vstoupila později do velké politiky, senátorka Alenka Gajdušková. Alenko, jste tady někde? Je tady vepředu. Dobrý den, zdravím. Když dovolíte, a jsme v tom vítání, já si nedovolím nějakou takovou přejít naši kolegyně, kolegy, kteří tady sedí v těch předních řadách. Jsou to naši učitelé, bývalí učitelky, učitelé, kteří učili drahně let nebo hodně let v naší základní škole a ti byli námi pozváni a rádi pozváni, aby se zúčastnili krásného znalostní akademie k 80. výročí založení naší školy. Vážení byť starší kolegové, já vás tady moc a moc vítám a jsme rádi, že jste taktéž přišli. A ono se říká tady 80 roků v životě člověka a to naši kolegové někteří už mají. A jak to tak chodí, znáte, tu někoho píchá, tu někoho bolí, tu běží rychle k lékaři. Ale to se nedá říct o naší škole. Naše základní škola, která je starší a starší, jenom zkvétá a zkvétá a mládne. Je to samozřejmě taky tím, že jsme si vybrali mladé učitele, mladé paní učitelky, jak uvidíte, šikovné, talentované a zaujaté opravdu pro obor učitelství, o tom se za chvilku přesvědčíte. Takže bych vám tímto chtěl pozvat taky, nejenom na tyto oslavy, ale i na den otevřených dveří. Dnes vy to už nestihnete. Možná jste tam někteří už byli. Dneska do 18. hodiny je den otevřených dveří v naší základní škole a zítra v sobotu od 9 hodin do 17 hodin taktéž si můžete přijít prohlédnout celou naši základní školu, okolí, tělocvičnu, krásné hřiště a vždy tam u nás budete vítáni. Já bych samozřejmě tady chtěl poděkovat těm zodpovědným pracovníkům, panu Smolovi a paní Francové, že nás finančně podporují, protože bez toho by ta naše škola nevzkvétala a nebyla by taková pěkná, jaká je. Zároveň bych chtěl poděkovat sponzorům, kteří nám dávají jak věcné dary, tak nám dávají dary finanční a ze své skromnosti mě poprosili, pane řediteli, prosím vás, zrovna dneska nás nemusíte tady jmenovat. Takže já vám děkuji za vaši skromnost, ale za tu hlavně za tu finanční nebo věcnou podporu. Zachovejte nám přízeň, naši milí sponzoři. Děkujeme. Tak, teď jsme si ohřáli trošičku naši polívčičku tady, ale jestli si myslíte, že tady paní Šenkeříková s paní Hulčíkovou stojí jenom tak, tak to určitě ne. Já v tom vítání budu ještě pokračovat, protože jsme se tak domluvili, že bylo by hezké, příjemné a taky milé, abych tady přivítal na našem pódiu, které tady patří jenom nám teď, bývalé ředitele naší základní školy.
poprosím tedy Františka Semotama a Oldřicha Vetešníka, kdyby přišli sem k nám na pódium. Pojďte, pánové, prosím vás, reflektory zasvíťte na ně, jaké mají krásné mladé doprovody. Tito pánové, ti si váš potlesk a opravdu uznání zaslouží, protože školu budovali hodně a hodně let. Dobrý den, Františku. Pan František Semotám a tady přivítám Oldřicha Vetešníka. Jsem rád, že chlapi nemají strach, že se toho nebojí, že přišli za mnou a řekli, ano, Františku, řekneš, František už chce mikrofon, už to tady chce zase rozjet, v tomto Františku jenom 10 minut. Ne, jenom krátce, já samozřejmě domluvení nějakou zdravici a je od nich milé, že vás chci taky pozdravit, prosím. Vážení a milí hosté, přátelé třetí základní školy, rodiče, učitelé a žáci. Jsem rád, že mohu být s vámi při tak vyznačném výročí, jako je 80. výročí školy. Výročí školy, kde jsem sám prožil krásných 21 let ve funkci ředitele. V takové příležitosti se vzpomínají jenom ty dobré věci. To, co bylo špatné, jsme už dávno zapomněli. Vím, že třetí základní škola patřila vždy mezi ty výborné školy našeho města. Naši učitelé dokazovali a dokazují stále výborné výsledky, jak v oblasti výchovy, tak i v oblasti vzdělávání. Naši žáci z devátých tříd vždycky odcházeli výborně připraveni na další studium na výběrové školy. Často jsem přemýšlel, čím to je. No pochopitelně kvalitou výborných učitelů. Snad tomu přispěla i skutečnost, takzvaná nadmořská výška, protože třetí základní škola, jestli jste si všimli, je nejvýše položená škola v našem městě. A co by taky možná mělo na to vliv, a prosím dámy, aby mi odpustili, za celých 80 let trvání této školy, jako jediné ve městě, je ve vedoucí funkci muž. A co bych té škole přál? Snad do těch 20 let, kdy budeme slavit z té výročí. Přál bych všem hodně a hodně zdraví, výborné učitele, kteří budou ochotni předávat všechen svůj žákům, zvídavé žáky, kteří brzo pochopí, jaký význam má vzdělání. A konečně i rodiče, aby věřili této škole, protože jim svěřili to nejdůležitější. Přeji vám všem hodně zdraví. Děkujeme. Tak to byl pan ředitel František Semotám a krátce ještě poprosím Oldu Vetešníka. Dobrý večer. Děkuji vedení za pozvání na toto slavnostní setkání. Já toho řeknu daleko méně než František, abyste už konečně mohli zhlídnout to, na co jste se přišli všichni podívat. Já jsem zde, nebo na škole, prožil pouhých 13 let. I na tuto dobu rád vzpomínám a mohu říct, že vlastně je mě ctí, že jsem patřil k tomuto kolektivu. Rád bych popřál nynějším pracovníkům hodně zdraví, hodně sil, pevné nervy a taky konečně slušného finančního vyrovnání a podpory. No a nynějším nebo současným pracovníkům školy všem chci popřát ještě dále, aby i oni vzpomínali v dobrém, tak jako vzpomínáme my s Františkem.
Žákům školy přejí, aby zde získali vše potřebné do dalších etap života. Škole pak přejí, aby si udržovala stále vysoký kredit a byla tak zárukou kvalitního vzdělání a výchovy mladé generace. Děkuji panu Vedešníkovi. A tak teď krásná kytička. Jako malá pozornost od našich milých hostesek. Děkuji, děkuji vám oběma a poprosím ještě o pořádný potlesk pro naše kolegy, kteří si ho opravdu zaslouží. Děkuji, děkuji vám oběma. Já bych samozřejmě taky si přál to, co si přáli kolegové, ale je to víceméně na mě a na našem vedení a my jsme to teď právě dokázali, podpořili, udělali všechno to, co je v našich rukou. Vychovali mladé osobnosti z těch dětí a žáků, které teď uvidíte. Já si myslím, že se nemáme za co stydět, že budete mnozí mile překvapení, ale to nechám až na vás a potom i na vašem hodnocení. Já bych, než odejdu, ještě vás chtěl poprosit, abyste vážení rodiče, vy mnozí chcete mít nafocené své ratolesti tady, jak někde tady tančí, jak někde tady zpívá, jak tady něco předvádí. Prosím vás, buďte spíš ohleduplní na ty ostatní, radši to nedělejte a já vám můžu slíbit, tady ti pánové, tady je tady profesionální fotograf, jsou tady žáci filmové školy ze Zlína, máme tady 4 kamery, a oni nám to v rámci takové své odbornosti všechno budou pěkně natáčet. Čili až z toho bude šikovné DVDčko, a já věřím, že se podaří, tak se potom nějakým způsobem domluvíte a pokud byste měli i vy zájem, tak o jeho vlastně rozdání mezi vás potom se s vámi poradíme a určitě domluvíme a budete informováni. Já teď už skončím. Tady kluci, ti to šikovní, ti budou mít plné ruce práce, pojď si pro mikrofon a v podstatě teď se těším do zákulisí, už dávám pokyn tady k tomu, aby začalo první naše kulturní číslo a vy jste si to taky samozřejmě pěkně užili. Děkuji. Ahoj, Aneško. Ahoj, Tome. Co to máš na zádech? Já? No, batoh do školy, ale co ty? Aktovku přece. A co tady děláš, Tome? Já? No, já tady mám dnes moderovat 80. výročí založení naší školy, ale co ty? Já to tady dnes taky budu provázet, takže to jsme tu asi oba dobře. 80. výročí. Kdy to vlastně všechno začalo? Matika mi ještě moc nejde. Spočítej to raději ty, Tome. Pokud dobře počítám, byla naše škola založena v roce 1937. Ty jo, tehdy to nebylo špatné. Děti trávily hodně času venku, bez počítače, MP3, televize. Dnes ale frčí něco jiného. A co třeba? Street dance.
Přestože máme v logu naší školy sport, vzdělání, příroda, chlubíme se taky velkým počtem malých i velkých umělců. Hudebníků, zpěváků, recitátorů. A koho z nich teď vybereme? Třeba malé tanečníky. K babičce, aby měli stejně. Klárko? Přeci žádné, to dá rozum. Tak si to aspoň správně zatancujem. Ogaři, podívaj ta sa, co mám. Kde jsi to vzal? Zebral jsem to našemu Franckovi. Ogaři, nemáte někdo u sebe nějaký ořech? Já mám káne! Daj ho sem! Počkaj, otevřu ti okno. Lucer! Ty jsi zbyl ředitelovi okno! Rychle, do lavic, jakože nic! Prvouka! Žáci, kdo mi poví, co jsme se minule učili o Čápovi? První řada? Na našem komíně sedává Čáp, klape si s dolákem, klap, klap. Výborně. A co mi poví druhá řada? Starý Čáp, klapy, klap, chodí v hrodu, čeřit vodu,
koně a o kterém ptáčkovi jsme se ještě minule učili? Juli? Vlaštovička černý pták přeletěla přes Fryška. Výborně, máš jedničku. A o kterém ptáčkovi jsme se ještě učili? Laury? Špačku, špačku, chceš syra? Ale špaček přece syra nejí, to dá rozum. Výborně, máš také jedničku. A o čem ještě? Ivy? O té krávě, co sežrala místo trávy hulány. A kdo mi to všechno správně zatancuje? Všichni! To hudba vypadala dřív. Já vím, ale dnes, když posloucháš písničky, hudebníky často nejde vidět naživo a kolikrát ani nevíme, na jaký hudební nástroj zrovna hrají. Ale to se v našem případě nemůže stát, přesvědčte se sami. Pojďme si poslechnout naše malé i velké hudebníky a zpěváky. Thank you.
to bylo super, Tome. Budeme ještě zpívat a hrát. Prosím. Už ne, Aneško. A víš ty co? Zkus hádat, co bude teď. Ať byl na naší škole pan ředitel František Semotám, Odřich Vetešník, nebo pan Otto Procházka, co je věčné, lidmi oblíbené, a v čem byli naši žáci vždycky dobří, bylo... To je přece jasné! Divadlo! Ahoj, já jsem Pipi, maminka je anděl a tatínek je černošský král. A tohle je Vile Vilekula, kde teď bydlím. Jednou si tatínek pro mě přijede a pak budu princezna v černošském království. Už se moc těším. Proč chodíš pořád po zpátku? V Egyptě tak chodí každý. Ty jsi byla v Egyptě? To si piže, jo? Byla jsem všude na světě. To jsi vymyslela. Máš pravdu, vymyslela. Ale lhát se nemá. To tedy nemá nikdy. Ale mluvit pořád pravdu, to je taky někdy pěkná nuda. Například v Číně. Tam to mají dokonce zakázáno. Tam si všichni vymýšlejí celý den. Co na mě tak koukáš? Snad si nemyslíš, že jsem si to vymyslela? Myslím. A zase máš pravdu. Doufám, že se na mě proto nezlobíte. Ne. Výborně, takže můžeme být kamarádi. Ano. To se ví. A tohle je můj kůň. On je v pokoji. Bydlí přece se mnou. A co maminka a tatínek? Ty tu nejsou? Ne, ani trochu. A kdo ti říká, kdy máš jít spát? A kdy jíst a mít se a tak? Já sama. A teď se jde na lívance. Nazdar. Tě víc, Nome, jak se máš? No, radši nemluvit, znáš to. Jo, už to není, co to bývalo. Lidi nemají peníze, že jo? No a za to je všude kolo zámku. Na každý dveří alespoň jeden, někdy dva. Aha, a někdy tři. Tři? Jo, tři. Pak má mít naše radost, že jo? To máš teda pravdu. Radost jsem už dlouho neměl. Kdy já jsem se ti tak naposledy zasmál? I to moje břicho kručí nějak smutně, poslouchej. Bume, ty máš hlad? Hlad? Já bych klidně snědl tam tu trávu na louce, kdyby jsem se nestyděl. Jo, tak to se nestyď, jen do toho. Co pak jsem vůl? Hele, pojď sem, dívej. Tady je okno a v něm se svítí. Víš, co to znamená? Že je někdo doma, že jo? Ano, přesně. Jo. A víš, co my v takovýchhle situacích děláme? My zaklepeme na dveře, no a potom... Budeme žebrat, že jo? Ani nápad. Takovou ostudu bych nepřežil. Co tě nemá, kamaráde můj, pojď sem. My zaklepeme na dveře, no a potom... Vykrademe to! Bože! Bule, vidíš to? Vidím, je tam holčička a počítá za té penízky. A je tam sama. 75, 76, 77, 78, 79, 70, 10, 71. Ach jo, já se z toho sedmdesátování usedmdesátím, copak žádná jiná čísla nejsou. Už to mám, 104 tisíc. Páni, to je peněz. Halo, je tam někdo? Halo, někdo tady je. A jestli přijdete dovnitř, tak to bude někdo a vy. No víš, holčičko, my jsme vlastně zabloudili. Bube! Vidíš to? Potichu. My jsme zabloudili. Už po druhé? My jsme zabloudili. Už po třetí?
My jsme vlastně zabloudili. Jestli nepřestanete bloudit, tak se nikam dál nedostaneme. Slunce zapadlo. A co mělo dělat? No a my nemáme. Peníze. Pojď tam potichu, pocen. My nemáme kde hlavu složit. No, že jste to neřekli dřív. Pojďte klidně dál, tady je místa dost. Ty jsi tu sama? Kde pak? Je tu taky pan Nilsson. Pocen. Je tu s ní nějaký chlap? Co budeme dělat? Já se zblázním. Hele, prosím tě, Rume, já mám plán. My je totiž vykrademe, až oni budou spát. Jasný. Jo. Promiň, holčičko, my jsme si vzpomněli. My jsme zapomněli. Okno. Jo, my jsme zapomněli zavřít okno, tak co kdyby začalo pršet, že? Že? Ale do okna přeci pršet nemůže. To by se muselo takhle otočit. A kde pak, není tam ani mráček, dneska pršet nebude. Dume, pojď sem. Já se zblázním, viděl jsi to tam? Viděl. Zlaté penízky. A jak krásně se třpitily. A cinkali, že jo? Cink, cink. Já vím, že kdybych poklad měl, tak byl by ze mě velký pán. Já vím, že kdybych poklad měl, tak budu všude zván. Všechno pro mě bude k mání, v každém krávu budu známý, budu všechno mít, jo, to si budu žít. Jen kdybych poklad měl. Takového pána svět ještě neviděl. Já vím, že kdybych hodnost měl, tak byl bych ze mě velký pán. Vím, že kdyby hodnost měl, tak budu všude zván. Budou se mi klanět velcí páni, prezidenti, králové a krásné dámy. A budu všude zván. Jen kdybych hodnost měl. Takového pána svět ještě neviděl. Tančíme, zpíváme, hrajeme. To sice ano, ale přesto všechno je naše škola zaměřená hlavně na sport. Je, Tome, to si tady něco zahrajeme. Třeba fotbal nebo basket. Tady na pódiu, blázní Žaneško. Sport přece patří ven nebo do tělocvičny. Třeba jako aerobik a moderní gymnastika. Podívej. Just like fire, burning up the way, I can't let the world, but just one day, watch this madness, gonna push away, no one can be just like me anyway, just like fire, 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 fire
tom, o čom já sečas nemohu mlčat. Ne uchodzi, já chci křičet. Посмотри в мои глаза, ты увидишь, как я же тебе открылась и все тебе отдам. Ты прости меня за все, я буду ждать всегда. Вчера я так ошиблась и, наверное, навсегда. Prosím, Daneško. Co to děláš, Tome? To přece říká gentleman, když se vyzve dámu k tanci. Stejně jako naši tři bratři Novákovi. A co mám teď říct? Nic, dej mi ruku a důvěřuj mi. Deseo, mira,
Asi taky začnu chodit na hodiny tance. Nebo do dramaťáku. To nemusíš chodit daleko. Každý týden je ve školní družině kroužek Malý herec. Na konci školního roku měli v jednom dni dokonce 3 vystoupení. Vážně? To jsou tak dobří? No jasně, už jsou nachystaní. O 12 mesiačkoch som rozpravač. Bolo, nebolo, kde si nahané, praj na hostýně, žila macocha se 3 dcérkami. Som macocha! 2 byly vlastné a zlé. Jsme vlastné zlé sestry. 3. bola nevlastná a dobrá. Jsme aj škaredé. Jsem dobrá Marienka. Marienka musela všetko robit. Musím všetko robit. Nastala zima. Som zima. Bol január. Bolo mňa. Stretla divných ľudí, obešla ju hrôza. Stronzo, protože máme málo času,
protože máme málo času, tak pohádku zkrátíme a macocha Marienku poslala pro jahody, pro fialky, pro jablka, ale vše jim to bylo málo, tak si řekli, že půjdou pro jabka sami. Akce! Macocha a zlé sestry odešly. Zazrej světlo. Kdože to k nám přichází? Mesiace obešla hroza. Proč si zpíváš, Aneško? Protože s písničkou jde všechno líp. To už přece věděla i paní učitelka Ješová, která dlouhá léta vedla školní pěvecký sbor. A co z toho plyne? No, že budeme zpívat. My dva? Ne, vždyť jsem přece mluvila o sboru. Mlčí a hledí si svého
se práv pěkně víc dávat, než práv. A teď, když se vleče a ví žádný to neče, tak na co se žáků má pát? Teď už se blížím k cíli, málo zbývá síly, tam zvou rošťáci, co po mně jen jdou. Tak couvám zpátky a vzdávám žáky, co žvou, ne mě dneska nedostanou. Po víkendu nic nebudou vědět, samá výmluva, u babičky, u strýčka, na fotbale, na hokej, nic, to nemá smysl dneska. Tak radši neskoušej, víš, jak to vždycky dopadne. Až ráno ve třídě vyvolám děvče, budu jí zase psát pět, vždyť ona učit se nechce, kéž by mi řekla pár věd. Řeknu, to se ví, to se ví, tím to končí, má škola jí nebaví. Jak se daří? Tak jel bych někam na dovolenou. No, tak někam do hor, Itálie, Švýcarsko. Jo. Já bych nejel. Proč? Já na tady ty svoje 13 půlky stejně neseženou lyžáky. Jo, takhle. Tak bys lyžoval bez lyží, můžeš rovnou. Takhle, bylo by asi líp, kdyby ani ona dělala. No, nemyslí. Moje už dávno je po mateřské, pracuje, ale není to žádná sláva. Taky učitelka? Taky, taky. Kolegové, nové platové výměry. No, to je. A chlapi, co byste vlastně chtěli? Chtěl jsem mít plat, co všichni mínají. Do účtu, když klidně se dívaj. A když můžu říct, melou pan zbyl. Já jsem však přes krpete soudě přednost dal radši školní boudě. Na paják jsem šel, tam tam je tak zvolnění to. Neboť chtěl jsem jednou být správnej třídní váš, řádnou třídou žít a v ní spoustu dětí. Písemky se mi na stole jenom hrnou
a ta třídnice. Mimochodem, máte je už napsané v počítači? Holky, já mám všechno hotovo. Jenom mě straší ty neproškrtané kolonky a nepřipravené třídní schůzky s rodiči. A holky, máte vybraných 30 korun na koncert? Jaký koncert? Výchovný. A co IVP, už jste vypracovali? Taky ne. A ta moje nástěnka, pole neorané. A to doučování jsem nestihla dneska. No teda dneska už to nestihneš. Ale, holky, já to tak vidím, toho je tolik, nestihnem to ani dneska, možná ani zítra. Budem muset jít do školy ještě v sobotu a ve svátek. Mm. Dobrá, holky, domluveno, tak zítra. Ahoj! Zase je svátek a mám toho dost, tak beru tašku. Jdu do školy pro radost. A pokud mi to náš žída dovolí, jen jdu z borovnu, není náš tu poskrovnu. Jsem svěžák, student, repetent. Náš jediný cíl, moc tak učit přes víkend. Už od včera jsme jako na první. Ta školní píseň tak krásně zní. My máme rádi schůze, milujeme dlouhý rozbrh a zpěv a baví nás inkluze. Žila nám proudí kantonská krev. My máme rádi schůze, milujeme dlouhý rozbrh a zpěv. Já nám ho za to může, žila nám proudí kantorská krev. Pojďme si to dát ještě jednou. My máme rádi schůze, milujeme dlouhý rozbrh a zpěv a baví nás inkluze. Žila nám proudí kantorská krev. To byly nějaké přerostlé děti. Jaké děti? To byli naši učitelé, kteří taky mají rádi legraci. I nás. To víte, že vás máme rádi, když to někdy s váma je opravdu těžké. Ale dneska jste to měli těžké vy dva tady a zasloužíte za to velkou pochvalu. A samozřejmě potlesk. Ještě, že máme téměř plnou školu takových šikovných dětí. A protože se nám sem na jeviště všechny nevejdou, tak se na ně společně podívejme na filmové plátno. Fantastické, neskutečné a můžem říkat, to se povedlo, to se povedlo, to se povedlo, to se povedlo. Děkujeme, děkujeme vážení rodiče, děkujeme vážení hosté. Já myslím, že je dobře, vidíte, že vaše děti jsou v dobrých rukou. Tak to chodí každý den u nás ve škole. My se tam neučíme vůbec, my jenom tančíme, zpíváme, sportujeme, ale tak to úplně není.
To jsme si udělali takových pár týdnů a pár dní, kdy můžeme my vlastně se takto uvolnit, zablbnout si, samozřejmě i se svými učiteli, se svými kuchařkami, s paní uklizečkami a samozřejmě blbneme i my vedení školy. Takže děti ví i vy rodiče, že učitelé i vedení školy, my jsme úplně stejní, jsme z masa a kostí, máme stejné starosti, stejné problémy jako ty děti, možná někdy trošku větší, ale když vaše děti přijdou za námi, tak my se jim budeme snažit vždycky poradit, pomoci a dobrým slovem je v něčem, čím bude potřeba vždycky zachránit. Já myslím, že těžko to doznívá, ve mně to pořád doznívá, já to nevidím poprvé, už jsem to viděl několikrát, ale můžu vám říct, že jsou vždycky strašně dojatý a že mě všichni uděláte radost. Mí kolegové mě moc nepřekvapují, protože si vidíme častěji, ale já bych vám děcka chtěl tady, žáci, slečny, kluci šikovní, moc a moc poděkovat těm, co jste dneska tady se měli možnost předvést na pódiu, ale máte šikovné děti i vy, rodiče, kteří tady dneska se nedostali na pódium. Věřte, že máme spoustu a spoustu šikovných dětí. Ráno tady byli, nebo dopoledne tu byli v hledišti. Takže nemějte z toho takovou nějaký smutek na duši, protože oni zase budou vystupovat příště a příště a věřím, že nás i ty vaše děti, co tu nebyli, opět mile překvapí. Děcka, líbilo se vám ten potlesk taky a tak, jak vám dělali takovou atmosféru, taky rodiče a hosté, tak mi zatleskejte jim taky na oplátku taky. Když tady napověste. Já bych nechtěl děkovat všem našim učitelům, kteří se podíleli na vystoupení s našimi žáky, ale mám tak trošku na srdci tak asi čtyři, a oni se vám představí sami, čtyři učitelé. Nepředstaví se vám, tak já je představím. Už jsme se domluvili, nebudeš mě tady napovídat, tady Jano. Jana Brunclíková, to je to, co říkala do ucha mě, pojď se ukázat. Jí to dalo hodně práce. Vedle mě stojí Kristýnka Danielisová. Evička Dvorská. Pojď za mnou. A náš showman Tomáš Keprt. Je to tak. Dneska děkuji samozřejmě vám, ostatním učitelům, které tady dneska nemůžu jmenovat. Vy budete vyjmenováni ve škole. Ocenění, protože jak jsem slyšel, platový výměr se nám lepší a lepší, ale není to rodiče, není to o penězích. Toto povolání se skutečně nedá dělat pro peníze nebo o penězích. To musíme dělat srdcem, udělat si na děti čas, mít je rádi opravdu a opravdu se dětem věnovat. A když se jim budeme věnovat a když se jim budete věnovat i vy, tak z nich narostou napřed malé osobnosti a pak z nich narostou velké osobnosti. Ještě slovo. Já bych samozřejmě chtěla poděkovat vám všem, kteří jste přišli, ale myslím si, že 80. výročí je potřeba řádně oslavit, takže si myslím, že zvu naše bývalé kolegy k nám do školy a věřím tomu, že si ještě ten večer užijeme, ale vás všechny zvu samozřejmě dál zítra na Den otevřených dveří. Přijďte, rádi vás uvidíme. Děkujeme moc. Ahoj! Zakřičíme. Ahoj! Ahoj! Naschledanou! Naschledanou!